Kluci, víš, jak budete tak rychle učit? Sam mám dost. Když tak budou hezky a hezky. A kdy od nás uslyším někdy sam mám dost? Dlouho nikdo neuslyší. Yeah. Tomáš, pojď to tam jedno, rozdělíme se Já pak. ti jebu. Já ti jebnu, pičo, já ti takovou jebnu. Ty pičo, tak to budeš rafta. Takže mi to nikdo nežere. Hej, ale tak pojď, ty máš velkou konzervu, pojď. Ty máš velkou konzervu, takže a já vlastně to budu mít víc. On si tak to spočítal rychle. Ale není hlupý. Normálně, víc tam tak dáme. Normálně a pak to sežereš. Já sám, klidně. Hej, ty Ale pičo. kurva, i tu slaninu, pičo, tam dej, kurva. Tak tam žádná není, Fazole, ty pičo, kurva. jak není, vole. Ty piči, co to máš za fazole? Co sa 4 najmä. Co to máš za fazole, kunda pes? Jsou nějaké červené? No, Mají krát. Jsou mexické? no. No tak to není maso, pičo. Jak není tam... Pičo, hej, kurva, Tomáš. Tak to tam dej do piče, vole, mám jenom 2 ruky a 1 pero, vole. Taky a 1 hlavu. V těch mexických není maso. Hej, ne, to ne. To tam nenajdeš. Hej, to vypadá dost dobře a možná, jestli budu chtít, tak si dám sama. Jo. Říkám, jestli budu chtít. A my máme málo. Tam není maso, ale v těch mexických. Ale tam je slanina. Není v tom nic, v těch mexických není nic. Zelenina tam je a my držíme guláš. Guláš s fazou. Takže musíme zhubnout po tom salátu. Ale vy, A ty máš nevíš... ještě rohlíky? No nemám. Bo já ti nedám. Já nechci tvoje rohlíky. Protože víš, že Honza, když mu dá chleba, tak on mi dá fazole. Takže kdo mi dá chleba nebo něco, tak mu dám půlku tady toho hrníčku. Ale to vypadá dobře, ale. Vypadá, akorát, že v těch mexických není maso, no. Je tam slanina. Piču tam je, nic tam není. Jenom píšu, vole. Počkej. Ale za to dodat tu ostrost v tom gulaši. Kdo má ještě nějakou konzervu, pičo? Jedněte to tam. Hej, tak čínské nude tam naflagáme ještě. Počkej, to Ty co už nosíš rok, vole, kony vozy, pičo na čundr? A kávu ještě máme. Tady se nám hřeje svařák, vole. Který byste už mohl pomaličku začít to pít. No, Ale se já hodně. to tak, že urychleně, protože já začínám prokvatit si zlý vědu. Že má tu vybrtku Já, výjedu. ne, hej, já bych teď Jarek. nedal víno. Já bych dal teď tu plasku. Ne, plaskule na cestu. Tomáš, že tam teď se robě. Teďko, když ti to podržím, ten kalí, tu pánvičku, vytáhneš tu vybrtku? Já ji mám doma. Je tak. Ale my to otevřeme mají A jak? to projde. víno červené. Podívám, co tam je za korek, zajebaný, Tak vyjebaný. sundej tu rukavici, já, jak to Dívej, je tam nechci, piču. To normálně, jo, však jo, vole. Zubačka by to měla radost, píčo. Ty píčo, tu zkus. Dobré, No, normálně to projevem, Jako dovnitř, jo? dovnitř. Jako, jo, Tak já se o to postarám. Sekírka je? sekírkou bych to nedělal. Plátkem dělat? Klíčem nebo tím? Normálně sůl, ne, vařečku. A vařečku nemáme. To je plučky. Tady nejsi doma, Tomáši. Tak já mám, vole. To je plučky, to vínečko. What is it? What the fuck? To je dám bonusky. Tak není. Kupí vitální penis, my potřebujeme probít flašku a ten bude akurát. To je to. To je zase korektní. Není, to je normální. Potřebujeme tenis o průměru 2,5 cm. Ten je můj. Dneska na mě se nedívejte, protože já ho nemám ani tak hrubého, pičo, jaká je tu zima. Já mám 5 číslo průměr. Já ho nemám, vole. Jako hledej, A pičo. on mi takom ukázal kačenku, kony. Tak já bych jako obětoval svoji bradavku, ale pičo, a když bych se svlíkl, vole, tak byste už se pak nikdy nestili jako chlapi a ne.